každém sportu se stále znovu procvičují určité základní dovednosti. Při hře na hudební nástroj pořád něco opakuješ, tím udržuješ a zlepšuješ svoji schopnost nástroj ovládat. I v dalších oborech se ví, že zvláště když mi něco nejde, potřebuji víc tréninku nebo lepší trénink. Prvním předpokladem naší efektivní služby je samozřejmě náš vnitřek. Trvalý, čistý a intenzivní kontakt s Ježíšem. Jasné vědomí mojí hodnoty, identity, kterou mi dal Ježíš. Z toho pak vyplývá zdravý postoj k lidem, které mám oslovit. Hned za tím vnitřním jde ale dovednost. A tu se do značné míry můžeme naučit. Pamatuješ, co jsem se dobře naučil, to je pro mě přirozené. Co jsem se dobře naučil, to i můj Jirka vnímá jako přirozené. A tak po mnoha zkušenostech klademe velký důraz na procvičování. Zvládnutí standardních situací je prostě základ. Například tě v rámci svojí přípravy budu zvát na svoje plánované Discovery, jako bys byl můj Jirka. 3x, 5x, klidně i 10x. Až to budu mít dobře zvládnuté. A až to i tobě bude připadat takové fajn, věrohodné. Pokud si něco podobného dosud nevyzkoušel, nejspíš nemáš představu, jak je takový nácvik určitého kvalitního nástroje mocný. Pomůže ti k tvojí vnitřní svobodě a k odlehčení. A jestliže v něm pár týdnů vytrváš, dovede tě v té dané dovednosti přímo k mistrovství. Při praktickém použití s reálným Jirkou tu nemusím nutně říkat slovo od slova, ale to promodlené, promyšlené, nacvičené mě jasnou cestou vede. A abych to měl ve svém srdci stále k mání, potřebuji to často používat, průběžně si to opakovat. Ty možná umíš improvizovat. Když jsem ale viděl úplně nově uvěřivšího Jirku při sdílení evangelia improvizovat, polekal jsem se. Z jeho improvizace by se jeho kamarád těžko dozvěděl, jak to s tím Ježíšem vlastně funguje a co má udělat. Chyběly tomu základní biblické principy a praktické podněty. Jakmile si můj nově uvěřivší Jirka se mnou párkrát na nečisto vyzkoušel jednoduchý nástroj pro vysvětlení evangelia, za pár týdnů přivedl k Ježíši kamarádku. Tak jsem si uvědomil, že předpokladem hnutí je nejenom moje vlastní dovednost, ale především dovednost učedníků, které jsem to naučil. A ještě víc, schopnost mých nových učedníků tu dovednost předat jejich novým učedníkům. Představ si jednoho ze svých nevěřících kamarádů, kterého bys chtěl pozvat na své plánované Discovery. Popiš ho svému věřícímu parťákovi. A pak, jako by to byl tvůj Jirka, svého parťáka na své Discovery pozvi. Klidně své pozvání svému věřícímu parťákovi nejdřív nahlas čti. V jedné z prvních lekcí Mostů k lidem najdeš nějaký návrh, jak se to dá udělat. Pak to zkus znovu, ale už jenom s takovým letmým pohledem do textu. A znovu, až to budeš říkat z paměti. Přirozeně a s jistotou. A teď si navzájem řekněte, jaké to pro každého z vás bylo. Jak jsi cítil v roli mého Jirky, kterého zvu? Co ještě potřebuji víc propracovat, uvolnit, vylepšit? A pak řeknu, jak jsem se cítil já, když jsem svého Jirku zval. Některé pomůcky je dobré zkoušet tak nějak po logických kouscích. Začnu první menší částí. A až si ji zopakuji natolik, že v ní získám klid, můžu přidat druhou část. Následně zkouším první a druhou dohromady. Pak přidám třetí část a tak dále. Rozumíš správně. I ve svém věku se určité prvky učím z paměti. Pak prostě vím, jak svého Jirku účinně pozvat na Discovery, vím, jak Discovery provázet, jak přivést Jirku k Ježíši a řadu dalších naprosto základních dovedností. A vůbec to není nějaké strojené, jen to mám 100krát nacvičené a tak jsem prostě v pohodě. Apoštol Petr říká, buďte připraveni, tak jsem připraven. A tohle jsou základní, standardní situace, na které by měl být připravený každý křesťan. Myslím, že pak by se duchovní scéna v naší zemi docela rychle a radikálně změnila. Je zajímavé pozorovat, Pane Ježíši, jak si svým učedníkům vložil do úst první věty, které mají říkat, když někam přijdou. Díky, že i tohle se od tebe můžeme učit.